Dnes si přečteme pohádku s názvem Plišový králíček. Byl jednou jeden plišový králíček. Byl měkonký a hebký a už měl svázané růžovou stužkou. Chlapec ho dostal jako vánoční dárek. Byla to jeho nejmilejší hračka. Chlapec měl zpočátku králíčka pořád u sebe a hrál si s ním. Pak ho ale odložil do skříně. Jednoho dne se plišový králíček zeptal ostatních hraček ve skříni. Co je skutečné? Skutečným se stane, když tě dítě doopravdy miluje, vysvětlil králíčkovi houpací kůň. Mě učinil skutečným kdysi dávno chlapců vstříc. Může to trvat dlouho, za tu dobu, když jsi skutečný, ti může třeba i vypelichat kožešina. To ale vůbec nevadí, protože jsi, když jsi skutečný, nemůžeš být ošklivý. Jednoho večera chůva, která ukládala chlapce do postýlky, nemohla najít jeho oblíbenou hračku. Uchopila tedy plišového králíčka za ucho a řekla chlapci, vem si svého starého králíčka. Od toho večera spával plišový králíček s chlapcem. Zpočátku to bylo nepohodlné, protože chlapec se k němu tulil tak silně, že plišový králíček sotva mohl dýchat. Brzy si však králíček s paní s chlapcem oblíbil. Když chlapec usnul, plišový králíček se pohodlně uvelebil a snil o tom, že jednou bude skutečný. Plišový králíček doprovázel chlapce na každém kroku, jezdil na trakaři a svačil s ním v trávě. Byl tak šťastný, že si vůbec nevšiml, že jeho plíš začíná pelichat. Jednoho dne zapomněl chlapec králíčka na trávníku. Večer musela chůva králíčka přinést, protože chlapec bez něj nedokázal usnout. Co pak musíš kvůli staré hračce dělat takový povyk, hudrovala chůva. Chlapec vykřikl: Ale to není hračka, můj králíček je skutečný! Když to plišový králíček zaslechl, zaradoval se: Je skutečný! Chlapec to o něm řekl. Jednou pozdě odpoledne šel chlapec do lesa natrhat květiny a nechal králíčka ležet v trávě. Náhle se objevili dva podivní tvorové, podobali se plišovému králíčkovi, ale byli to divocí králíci. Jeden z nich řekl, pojď si s námi hrát. Nechci, odpověděl králíček. Nechtěl jim říct, že se nemůže pohybovat. Celou dobu ale toužil potom, aby uměl poskakovat a prohánět se jako ohni. Jeden z divokých králíků přihopsal tak blízko, až se otřel plišovému králíčkovi ucho. Pak pokrčil nos a uskočil stranou. Vykřikl: Divně voní, vždy to vůbec není králík, není skutečný. Já jsem skutečný, odpověděl plišový králíček. Chlapec to říkal. Právě v tu chvíli se chlapec vrátil a divocí králíci utekli. Vraťte se a pojďte si hrát, volal za nimi plišový králíček. Odpovědi se ale nedočkal a nakonec ho chlapec odnesl domů. O několik dnů později chlapec onemocnil, u jeho postýlky neustále byla chůva nebo doktor. Plišového králíčka, který se choulel pod peřinou, si nikdo nevšiml. Pak se chlapec začal pomalu uzdravovat. Králíček poslouchal, o čem si doktor a chůva povídají. Chtěli vzít chlapce k moři. Hurá, pomyslel si králíček, nemohl se dočkat, až pojede k moři také. Místo toho ale uložili plišového králíčka do pytle a odnesli nakonec zahrady, aby ho spálili v ohni. Té noci chlapec spal s novou hračkou. Plišový králíček se v zahradě cítil opuštěný a bylo mu zima. Třásl se zimou, až mu hlava vykoukla z pytle. Králíček se rozhlédl kolem sebe. Vzpomněl si na všechny hry, které s chlapcem hrávali. Přemýšlel nad slovy moudrého koně. Uvažoval nad tím, jaký smysl má být milován a stát se skutečným, když stejně skončí sám a opuštěný. Po jeho plišové tváři stekla opravdová soza a spadla do trávy. Pak se stalo něco zvláštního, ze země vyrašila květina. Květ se otevřel a z jeho středu vylétla malinká víla. Králíčku, řekla, jsem víla ošetřovatelka. Když hračky se stárnou, přestanou být krásné a děti už je nepotřebují. Pak hračky odvedu a učiním je skutečnými. Králíček se zeptal: Co pak jsem nebyl skutečný už předtím? Víla odpověděla: Byl jsi skutečný pro chlapce teď, ale budeš skutečný pro každého. Víla popadla plišového králíčka a odletla s ním do lesa, kde si hráli divocí králíci. Přivedla jsem vám nového kamaráda, řekla jim Víla a položila plišového králíčka do trávy. Králíček nevěděl, co má dělat. V tom ho něco pošimralo na čumáčku a on, aniž věděl, co dělá, zvedl zadní nohu a poškrábal se. Mohl se pohybovat. Králíček vyskočil radostní. Konečně byl skutečný. A to je konec dnešního čtení. Příští pohádka se bude jmenovat Paličatý princ.